Představte si partnera, který pro vaše podnikání zajistí 100% servis a přitom s každou zakázkou pomáhá měnit svět k lepšímu. To je Emedis, moderní sociální podnik, kde se profesionalita potkává s lidskostí. Pod jednou střechou zajišťujeme zakázkovou výrobu montážních a kompletačních služeb pro oblast automotiv. Současně jsme stabilním partnerem ve zdravotnictví. Vyvíjíme a vyrábíme textilní výrobky a fixační roztoky. S respektem k přírodě produkujeme ovocné a bylinné sirupy a několika společnostem zajišťujeme kompletní fulfillment skladování a expedice zboží. Spoluprací s námi získáváte nejen prvotřídní kvalitu a flexibilitu, ale také garanci náhradního plnění. Pomáháme vám plnit vaše legislativní povinnosti, cíle v oblasti společenské odpovědnosti a dosáhnout nemalé finanční úspory. Za každým naším produktem a každou naší službou jsou silné příběhy našich zaměstnanců se zdravotním postižením. Dáváme jim smysluplnou práci a oni nám za to vrací výbornou kvalitu. Spojte se s námi a pojďme společně vytvořit silné partnerství. Těšíme se na spolupráci.